Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách, dopište čísla do rámečků. Vypočítejte. Tak se podíváme na. První úvodní číselnou osu a zjistíme, jaký je zde příklad. Osm červených koleček máme zde, plus 1, 2, 3 modrá kolečka. Máme zde ještě znázorněn rozklad přes desítku, čili ty tři jsme rozložili na dvě, kterými dopočítáme do deseti. A ještě za tou desítkou zůstala jedna, takže 8 plus 2 rovná se 10, plus 1 rovná se 11. Příklad 8 plus 3 rovná se 11. Další příklad 8 plus 4. Jaký pak je rozklad? Čili tuhle čtyřku musíme rozložit do 10 a za desítku. Čili do desetí plus 2 tyhle dvě a za desítkou jsou ještě další dvě. Vypočítáme 8 plus 2 rovná se 10 plus 2 rovná se 12. Že bychom další příklad neskusili sami, 8 plus 5, takže mám 8 a k ním mám přičíst 5. Jaký udělám rozklad? přes desítku. Takže 8 plus 2 do 10, ale mám jich přičíst 5. Takže 1, 2, 3, 4, 5, čili 5 rozložím na plus 2 a ještě potom 3. Plus 3. Vypočítám. 8 plus 2 rovná se 10, plus 3 rovná se 13. Čili když tohle to skočím na jednou, 8 plus 5 rovná se 13. Tak, zaznamenám 8 plus 5. Tady už je ten rozklad začnutý. 8 plus 2 a ještě potom 3. 8 plus 2 je 10 plus 3 je 13. Tady je kontrola. Ano, správně. Další příklad. 8 plus nevím kolik. Takže. Dvě mám do 10 čtyři mám přes desítku, dvě mám do 10 a čtyři mám do, přes desítku, takže najednou. je to 8 plus 6, 8 plus 6 rovná se 8 plus 2 plus 4, rovná se 14. Takže jsme si ukázali první čtyři. Příklady další čtyři si myslím, že zvládnete již sami.